Honzo, minule jsme se bavili o pronájmech a teď chci vidět já jako klient, jak to bude probíhat, když budu chtít pronajmout svůj byt. Tak zavoláš mi, domluvíme si prohlídku v tom bytě, který chceš pronajmout, já od tebe získám základní informace, které potom budu prezentovat těm budoucím zájemcům, byt nafotím zrcadlovku, aby pěkně vypadal, může tam dovést nějaké doplňky, potom to ještě líp působí na těch fotkách a ty mi předáš klíče a já budu schánět nájemce. A jakým způsobem teda toho nájemce hledáš? Tak ty fotky, které jsem vytvořil, tak je vložil na insertní servery, jako jsou S-Reality a další známý. Rozesílám tu nabídku nemovitosti do databáze klientů, kde jich tam mám celkem dost teďka aktuálně a potom na sociálních sítích to vystavuju. A za jak dlouho ten byt asi pronajmeš? Tak vždycky mi to trvá týden, maximálně 10 dní, než se pronajmu byt, než jsou předaný klíče. A papírování řeší kdo? Papírování řeším já s tím, že mám od právníka nájemní smlouvu. Tu nájemní smlouvu jenom upravím na požadavky toho, no tebe, když byl pronajímatel, tak na tvoje požadavky a plus na ty požadavky nájemce. A potom ještě protokolárně předám byt, to znamená, že mám předávací protokol o předání bytu. To je celý. A kolik to bude stát? Tebe to nebude stát nic, protože v České republice je to nastavený tak, že provize hradí zájemce, ne majitel, takže ty máš tady tu službu zadarmo.